bude to kulturní. Ano, bude to kulturní, takže rozumíme. Super, tak jo, takže jsme připraveni. Dámy a pánové, pomůžete mi to odstartovat, že bychom třeba od 5 odpočítali 5, 4, 3, 2, jo? Moment. Ty radíme, to skoro vypadá, že tam není voda, jak to vypadá, ale rozumím, že to je samozřejmě. Takže dobře. Tak můžeme? Moment. Takže prosím vás, dámy a pánové, pojďme. 5, 4, super. Tak, radí pořádce, dámy a pánové, podívejte se, že mi skutečně chutná. Opravdu zápasní stolika kilogramů jídel, můžu to zapíjet pouze vodou, takže necháme Radima jíst, čas běží a věříme, že Radim udělá další svůj a i celý český rekord, ano, zapijeme a jdeme dál. Jo, a takhle nějaké chvíle při jeho váze, kterou uvedl cirka 55 kg, dámy a pánové. Takže dobře. No a my se jdeme samozřejmě dál a teď si zvědav, jak to bude teď všechno vypadat. Ano. Tady to necháme jíst. Takže dáme pánové, trošku se budete dívám, už toho můžete lehce potleskem, jakože podporu zkuste jako nějak, jo, jako Radím, jasně, bude, tak, super, můžete přátelé. Já nevím, že vám to měl, já bych to asi neuměl, já bych možná to první říct a tady dělal, že bych to si nemohl. No, ale jo, Radím, radíme páčky, ať to prčí. Tak, dáme tady prvníku, prosím. Bude máme hotovou výsledky, jak to jde s nimi. Takže chvíličku prosím a hned se jdeme na další program. Které zapadou zhruba stejně času, super. Další místa, podpůjte za potleskem, další místu za sebou. Teď je potřeba, aby se radí maličko lepší samozřejmě na mě, že já budu na to místo. Zrovna kameru samozřejmě, bez toho to nejde, že jo?
3, 2, 1, teď. Konec? To je krásný, Gablaj. Poprosím Martin, zůstaňte na chviličku, my spustíme nějaký další rekordy, pokud to budete hrát, ať si krásně zahrajete a jste spokojení i vy. Tak, radíme, jak to vypadá. Konec! Jo, je to máš recht, ano. A můžeme vyhlašovat rekord. Tak Martine, prosím tě, tady máš mikrofon a jak nám dopadl rekord? Takže Radim Dvořáček během 33 minut a 7 vteřin snědl 4115 gramů halušek a u toho vypil 1,75 litru pedlivé vody. Gratuluji. Výborně, super.